Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Graveyard Keeper. Jdeme se podívat za obchodníkem dneska. Jdeme se podívat za Kloto. A budeme se podívat ještě za někým. Za biskupem. Za biskupem se půjdeme podívat rovnou, protože máme fialový den. A to znamená, že budeme mít skvělé kázání. Dostaneme zase nějakou tu víru. Já ty víry mám strašně moc a úplně teď pro ní nemám. Já ji furt šetřím jako na modrý bodíky, že budu zkoumat něco, co má modrý bodíky, ale všechno tak nějak už mám, nebo spoustu věcí mám vyzkoumaných a zbývají už zelený a červený, jenže ty se mi úplně nechtějí zkoumat, zvlášť ty zelený, protože zelených člověk má jako asi nejvíc, 827, úplně taky nevyrovnaný, strašně nevyvážený. A pomodlíme se. Vyrobit, se mi líbí. Vyrobit kázání, je výborný. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezké! Tak, máme 4. Si to stakuje po nějakém peči, ta víra. Což bylo strašně důležité to přidat, že jo? Úplně jedna z nejpodstatnějších věcí a funkcí té hry. Takže jsme měli opět skvělé kázání, výborně. Oni nechávají docela už těžký prachy, takže... Kláně, kolik tam budeme mít? 6 víry, peněz máme kolik? 2,38, to nám celkem dává 9 stříbrňáků, 7 měďáků, takže... Modlitbu dáme zpátky semhle. Já mám obchodní licenci, to potřebujeme mít k tomu obchodníkovi teda. A víru dáme taky semhle. Mám 49, jako nevím, co s tím. Tady už nic není, co by se dalo tak nějak. Nevadí, nedaj se vylepšit ty stoly. K velik krve, no. To není úplně vylepšení, co si budeme povídat. Když bychom polili stůl k belíkem krve. Tady do tohle se mi moc nechce. Tenhle, k tomuhle stolu člověk potřebuje mít otevřenou Wikipedii, jako to asi jinak úplně nejde. Pokud teda u toho nechce strávit půl mládí. Tak, my půjdeme za Kloto, protože potřebuju, nebo, hele, nevíš, biskup, za biskupem. A jo, ale já potřebuju ty ryby, sakra, teď já jsem si je nevzal. Biskupe, čekej. Dobře, počkám tady. Nikam se nehni, ty tlusťochu. Komu říkáš tlusťochu? Myslím, že bronzový kvality chtěl. Ty bychom měli mít snad tady doma. Výborně. Jupí, nebude to lepší tu dima? Možná jo. Možná to je lepší s klepem. Do města je to určitě rychlejší a lepší s klepem. Ale jestli takhle? Nevím. Si myslím, že to vyjde. A možná má něco kratší, to je. Tak, dáme mu rybu. Ještě mým zachráncem. Doufám, že to nezdělo moc hodou hačky. No, to bylo všechno, OK. A kostel vypadá dobře. Kostel jen září, vaše... To jsem vlastně já. Ne, to je on, to je on. Úplně nevím, kdo to co říká. V porovnání s městskou katedrálu je to pořád bída, ale na kostel to ujde. Ještě pár kroků zbývá. A poté můžeme tenhle kostel vylepšit. To budu... on je docela takový zbídečený kostelík. A hřbitov vypadá dobře. Doufám, že hřbitov splníme vysoké standardy. Vaše svat... No jasně! Teď oni to měli předtím špatnou barevnou tu. Proto jsem si myslel, že to říká on. Ano, už se mi nedělá nevolno ze zdejšího pobytu. Teď už to stačí jen udržet a můžeme přistoupit k vylepšení kostela. Mimochodem, zapomněl jsem se zmínit,
že pro jakoukoliv výstavbu v královských zemích budeš potřebovat stavební povolení. A pokud je o mě, s tím povolením ti bohužel nepomůžu. Snažím se vyhnout jejich bezcitné, chamtivé byrokracii za každou cenu. A výborně. A my potřebujeme, jsem připraven na vylepšení kostela, jasně, obchodovat co sušenky nic. Co on má za kadidlo, to si můžeme vyrobit, to nepotřebujeme, svíčky si můžeme vyrobit, nepotřebujeme nějaký lepší svíčky kadidla a nějaký kázání tady má. Dobrá. A my budeme potřebovat tady asi povolení, k exhumaci budu taky potřebovat, ale občan královské razítko, kolik stojí? 50, jaj. Stavební povolení, 20 stříbrňáků, to není tak hrozný. Vy přijde teda jako, že stavební povolení by mělo být možná dražší než razítko na maso? A otázka, co s tím masem teda ještě všechno se dělá, nebo jak moc je to důležitý tady? Tak, pojďme ke Kloto, jestli bude koupit ty semenáče na ty stromy. A potřebuji si koupit znova kyselinu, protože jsem ji omylem sdělal. A pak jsem tady obvinoval Mumlinko, že mi ji někam schovala. A přitom jsem si ji sám sdělal. Tak, jo, výborně. Ale, máme na to peníze vůbec? Máme na to peníze. Jabloň. Bobulovník ani ne, jabloň vezmeme. Tak. Co ona ještě prodává? Ty prášky, lektvary, co je tohle, alkohol. To je větší alchymistka než ten alchymista. Extrakt, roztok, elixír. OK. Moc věcí. Tak, počkej, sklo to už jako nic nepotřebujeme? Čará starodějnice, ne, stará čarodějnice stará čarodějnice s mladými oči. OK. Tady někomu ujela klávesnice při překladu. Ale dobrý. Já si tak říkám, že jsem spoustu postav to měli přidát, sakra, že se můžu pohybovat, když mám otevřený tohle. Že jsem spoustu těch postav ještě neoslovil, no spoustu, některý. Konkrétně paní Poutavou, ale ta vlastně možná ani nic moc nedělá. Ne, hlavně... Jak se jmenuje ta pinda? Kde? Ta je důležitá. Myslím, že tahle, slečna Půvabná, no. V tom jsem vůbec nebyl. Jsem zazdíl, jsem ještě nemluvil, jak je tenhle let's play dlouhý. Jsem se mohl teleportovat domů, co? To jsem se mohl, no. Ale my budeme potřebovat... Merkev ne, protože tam máme plno. Tam jsou 4 těla ze 4, takže... Počkej. Máme jednoduše, já potřebuju nový regál tady. Tak, tenhle plnej mozků a střev a všech těch z těch nesmyslů. Police v márnici, dobrá. Si tady budu se vzít asi nějaký papír, něco. Takže máme Fošna. Co tam je dál? Hřebiky. A trám. 2 trámy, 6 hřebiků a 8 Fošen. Dobrá. Potřebujeme něco jiného. Přípravné místo 2. Tohle je přípravné místo. Pitevní stůl s tělem. To je pitevní stůl, to je přípravné místo. To je balzamovací stůl. Já nemám přípravné místo. To je tohle, ne? To je pitevní stůl? Nevím. Až to doděláme, tak to vyzjistíme. Tak, protože budu chtít zapracovat trošku na té exhumaci, na tom hřbitovu, budu muset odstranit nějaký mrtvoly, který tam nemají co dělat. Tak, 32 polen potřebuju. Já tady mám zombíky, ale oni jsou takový strašně pomalý, takže...
polen, špalku. Takže tamhle spinkají tady v rohu takhle. A mě odklidila mumlinko, protože jí štvali. Si to radši všechno udělala tady sama a nečekala na zombíky. A nevím, jak s těma zombíkama, no, mám takový pocit, že jak přidali to vkládání do těla, tak vy možná můžete dát nějaký orgány, že by třeba, a že budou jako lepší, že budou jako efektivnější, protože teď jsou na nějakých ubohých třeba jenom 8%, což je tragédie, což je hrozná tragédie. Tak, nastavíme zase nějaký polínka. Kolik jsem jich měl? 27. Jo. A napapáme se dortu. Tak, fošny 8. Dva trámy. Hranoly teda. Ale já potřebuji komplex party. Ajajaj. Ajajaj, nemám simple party. On nikdo neudělal simple party. To jsou pomocníci tady. A nemáme železo ani, to je taky výborný. Takže budeme muset udělat železní cihly. A my nemáme ani železnou rudu, no tak to je ještě lepší. Nejsme vůbec připraveni na dnešní epizodu. Tak, a ze simple uděláme komplex. Neuděláme, protože nemám tu sílu. Takže výborně, jak jsme se zasekli. Nemám tady trám nějaký, ale mám tady, nebo hranoly dva, dobrá. 8. Ale hřebíky nemám. To jsem v loji. Mám 4, potřebuji ještě 2. Musíme počkat. Tak zatím zasadíme ten stromek, jestli to půjde. Potřebuju 2 dřevěný klacíky a 3x rašelinu. Jak to, že ta rašelina zase ukazuje... A farba není sklizená. To, že ta rašelina ukazuje, že jo, výzkum dává modrý bodík a přitom vám to nedá modrý bodík. To je... to mě sejří. Počkej, ne sem. To mě sejří, takováhle věc, že to... Takovýhle bug. To je jestli to je bug, nebo já nevím proč. Za chvilku to bude ukazovat jenom zelený, že? Ale proč... proč to nespravějí, že? Oni radši udělají, že se víra dá stakovat. Ale že by třeba... spravili tohle. Tak, máme zasazenou jabloň, to je krásný. Máme cihličku? Ne, to bude trvat ještě dlouho. Cihlička. Vezmeme jenom to, co nutně potřebujeme. Tebe vezmeme, tebe dáme tam, tohle máme, tohle máme, tohle máme, kyselinu máme, to bude moc zavíst astrologovi, ale to už je... Na to je to trošku pozdě, to jsem nestíhal. Ježiš, kolik máme těch klacíků, pro boha, dá se z těch klacíků něco dělat? Dá se to jako přidávat jako palivo? Jo, dá, dobrý. O top z klacíků. Výborně. Já nemám ani tady v žádný ani zásobu tady nemám. Ajajaj. Pojďme sklidit aspoň část, než se nám udělá železo. Pak já to vysadím znova. Všechno, tohle, stříbrných dýní máme teda opravdu hodně. To bych chtělo možná někde prodat i. Počkej, ještě tohle, tak. Jo, ono už tam není místo na to. Bude chtít další bedničku tady. Pšenice. A na pšenici tam ještě místo je, ne? Nebo není? Na semina. Dobrá, to stačí. Železo bude hotovo.
Jo, na to už tady taky není místo. Tak já to tak vidím, že se asi neteleportujeme do města, ale půjdeme prodat nějaký tady. Nějakou zeleninu. Farmářovi. Tak, výborně. 3 cihličky. Jo, ono se to dělá všechno najednou. Taky pitomý, že se to nedělá postupně. A jednu uděláme. Hřebíky a komplex party. No počkej, komplex party vlastně ani nepotřebuju, když mám, no to jedno. Budeme potřebovat někdy jindy. Kolik jich potřebuju? 6, takže takhle. Takže 6, 2, 8 máme, 32 tohodle máme. Jo, špalek taky ukazuje, že na výzkum modrý. A přitom ne. Ach jaj. Tak, pojďme zpracovat. Pojďme postavit prvé teda polici tady. Tak. To asi úplně nebylo nejlepší místo. Pro obě jsem je měl dát spíš podél tady téhle stěny. A takhle možná, nevím. Že pak, když bych tady udělal další, tak tím to zastavím a nebude to kam dávat. Ups. Takže, no, jsou pěkně takový sparchantělý mrtvoly. Já to nebudu úplně všechno asi zpracovávat, protože to je zbytečné. Možná jenom vezmeme pár takových těch věcí, které zatím vím úplně přesně, na co se používají. Takže takhle. Takže takhle. Trošku binec. A co si vezmeme? Lepku si vezmeme. Vyzdobíme pak hezky ten vstup do té kopky tam. Kůži si vezmeme. A budu muset jít za chvilku ale spinkat, to je taky blbé. Co je za den? Zítra je obchodník, tak to je paráda. To nám akorát vyjde hezky. Ty pojď sem. A ty pojď sem. Jo, tahle je úplně zmršená. Dobrá, vezmeme zatím tři těla, spálíme je hezky. Protože jak půjdeme za obchodníkem, tak půjdeme rovnou do města, vezmeme ty certifikáty. Ještě, že tohle stavit člověk jako nemusí. Aha, dobrý. Ještě, že to člověk stavit nemusí a musím to postavit. A budeme mít energii vůbec na to. Další dort už budu unaven. Pravděpodobně. A samozřejmě, že tak se dáme jenom polívečku. Tak. Přineseme další mrtvolky. Si připadám, jak kdybych byl v nějakým krámě a měli jsme výprodej a čistili sklady, jako. Výprodej mrtvol, střeva pro všechny, mozky za poloviční cenu. Tak. Dáme zatím 3, ať to zbytečně netrvá moc dlouho, tak. A zase jsem si zapomněl špekáčky. Ach jo. Tak nic. Vezmeme sebou aspoň nějaký to dříví, když už jsme tady. Že tam nám dochází. No spíš dochází, došlo. Dobrá, půjdeme spát. Potřebujeme. Zítra obchodník. Vezmeme zeleninu na prodej. Vezmeme ty potvrzení, ty certifikáty, které tam z nich vypadnou. Sám ještě budeme muset teda vrátit. To je jednoduchý, to uděláme, pobereme věci teďka. Jo, to jsem tam zapomněl dát, sakra. To nevadí, pojedeme kolem hřbitova. A co chci? Odsud. Obchodní licenci mám sebou? Mám sebou, výborně. Příběh jsem měl dát do sklepa. Jaká mlha dneska? Nad ránem. Co prodáme? Co všechno prodáme? No určitě prodáme 50 zelí. Máme strašně moc
prodáme 50 řepy a prodáme 50 stříbrných dýní. Na to stejně nebude mít chudák peníze, takže to je jedno. Co třeba prodat 20 cibulí bronzové kvality, 20 stříbrné kvality, to je krásné. Tak, dobrá, to by šlo. Takže to jsem si sebou vzal, tady nastavíme ještě, když už jsme u toho, tohle, tak. Tady uložíme kůži a lepku. Kyselinu máme, to je ale pro astrologa, to je až modrej den, to je daleko. Výborně, sůl a popel. Koření našeho života. Si připravám teď jak hrušínský ve spalovači mrtvol. Jen ne takový magor. Sůl. Popel. Příběh. Výborně, kde jsem sebral zlatý příběh? Nevadí? Nevím. A my se teďka teleportujeme k mrtvýmu koňovi. A tady prodáme obchodovat, prodáme mu tyhle. Hele, schválně za kolik rybí prsty? Za 17 jenom. Proč ne? Ale teďka nepotřebuju stejně. Takže tak, zbytečně zabírají místo. Bude tam už obchodník ještě? A už tam bude nějaký ranní ptáče. Jsem nečekal, že by mohl být tak brzy. Mám obchodní licenci. Jo, skvěle. Teď spolu můžeme obchodovat. Mé kontakty a tvoje píle. Nevěřitelně zbohatneme. Ale v téhle stodole otevřeme svou první kancelář. Jsem dostal nějaký achievement. To přeskočilo jeden teda text, škoda. Tomu říkám startup. Oh, fakt že jo? Tady dáme nějaké palety a z nich si budou každý den brát bedny se zbožím. Bedny? Správně, děláme teď velký biznis. Tak musíme své výrobky balit. Jsi šikovný a vím, že máš poblíž hřbitova zahradu s dílnou, takže určitě dokážeš všechno zabalit do pěkných dřevěných beden. Naše obchodní licence nám umožňuje prodávat prakticky cokoliv. Můžeme prodat jakýkoliv druh zboží. Nemusíš balit pouze zeleninu, ačkoliv všeobecný nedostatek jídla vyšroubovali jeho cenu nahoru. Ale pokud bys našel levnou pracovní sílu, prodej ostatního zboží může být taktéž výdělečný. Pokusím se. Myslím, že pro začátek zvládnu prodat jednu bednu týdně. Není to moc, ale zatím o nás nikdo neslyšel. Budeme muset investovat do marketingu a udělat první slevovou akci. Takže naše nová firma má dva hlavní cíle. Prvním je zvýšit naši úroveň na alespoň 3. To znamená, že poté budeme moct prodávat 3 bedny týdně. Za druhé, prodat našich prvních 7 beden. Jestli se nám tyto cíle podaří splnit, budu na nás náležitě hrdý. Oh, ok. Výborně. Jak můžeme zlepšit náš... Uděláme to po staru, osvědčeným způsobem. Vyrob hromadu reklamních letáčků a nechej je na stole v naší kanceláři. Ve světě využíváme na podporu prodeje různé celebrity. Skvělý nápad! Můžeš požádat slečnu Půvabnou, aby zastupovala naši firmu. To by nám rozhodně pomohlo. Také bych mohl naši firmu zpropagovat během svého obřadu v kostele. To je skvělý nápad. Teď už vím, že jsem si za svého partnera vybral tu správnou osobu. OK. Jak mám ty bedny přepravit? Jsou těžké? Nejočividnějším způsobem je přeprava po cestě. Ale možná je tu jiný způsob. Myslím, že skladiště je propojeno s kostelním sklepením. Však se podívej sám. Já dolů nepolezu. Nemám na to postavu. Možná bych mohl ty bedny přepravovat tunelem. Ale musím na ně postavit nějaký výtah. Výborně. Takže musíme dostat jako prestiž asi řekněme. A prodat bedny. Krása. Promluvme si o biznise. Ne, to je tohle. Obchodovat.
Čestečně neprodáváš. Ty hrozny, jasně, okej, okay, zlatý, diamanty, facetovaný diamant, královská ryba, hedvábí, co je tohle z toho, stříbrná cihla, toasty s cibulí, zlaté, on má všechno zlatý. Tak, postavit paleta, potřebujeme 6 fošen a jednu jako prestiž asi, nebo co to je, market, 10 letáčků, já jsem tam nějaký vyrobil. Jo, to máme paletu tady jednu a na jednu bednu, jasně. A OK, tohle je dobrý, to přidává jako docela nový rozměr. A jak postavím ten výtah, jako? A jak udělám ty bedny z toho? Počkej, teď já mám spousta věcí. A jak to udělám teda? Jak udělám jako bednu? Ha? Je, ono je strašně super věc, když člověk dělá ty hlasy. Tak je to sranda, ale já zároveň se úplně nesoustředím na ten význam toho textu, ale jenom na tu mluvu, no. Takže sice jsem to hezky přečetl, ale vůbec nevím, co říkal. Ach jo. Možná v technologiích něco, ale to asi něco. Hele, zombie kácení dřeva. Tady to není, takže zkusíme jít na farmu teda zase. Ech, spinkají hezky tady zombíci. A bedna. Ale bedna je bedna, to není bedna jako bedna. Tak na tohle se budeme muset podívat nějak víc. A zatím já prodám teda to, co jsem si odnes. Chci tam ještě za někým jít, nebo to, co jsem si vzal sebou. Nechci. Dobrá. Takže jdeme jenom za tím farmářem. A do příště vymyslíme, jak obchodovat, jak vyrobit bednu, jak to tam dát na tu paletu. Hlavně jak to dostat nahoru, protože říkal, že postavím nějaký. To musí být tady, ne, v technologii, nějaký výtah přece. Těžba. Hele, oni umějí těžit tohle, to je super. Anatomie, alchymie, teologie, psaní knih, farmaření, příroda, to tady asi úplně jako nebude. Zahradničení, no to potřebuji, já je potřebuji dát na zahradničení, to by mě ale zajímalo, jak to budou dělat teda. A jednoduchá hnojiva? Kostelní pracovní stůl. To jsem zvědavý, co z toho bude. A tak to odemkneme, proč ne? Co z toho bude vznikat? Ale panáčku, já ti prodám. Jo, on nechce dýni, aha. Proč nechce dýni? Ten parchant nechce dýni. To je parchant. Tady je taky důl, sakra, jak se k němu dostanu? To ještě nevím. Ha. To ještě musíme vymyslet. Půjdeme domů. Tak a dáme příběh dolů. No, takže tím jsme
skočili trošku u obchodníka, abych si mohl promluvit s paní Půvabnou. Letáčky potřebujeme, tady bych chtěl mít letáčky nějaký. Jsem je vyrobil a pak jsem je někam uskladnil, myslím, že jsem je neničil, protože tam nebyl žádný, jo, tady máme 5 letáčků, výborně, protože tam nebyl žádný jako použití, využití, jsem si říkal, tak přece jenom k něčemu to musí být. Výborně. Aspoň to teda uděláme, sice... To asi tak jako všechno, co můžeme jako dělat. Ani cibuli nechtěl ten parchant. To je záhada. To tam dáme. Jsem právě myslel, že třeba to bude jako, že 50 surovin vytvoří nějak tu bednu nebo něco. Jo, on chce ještě ten lék. Co to je sakra za lék? To je ten prášek toho. Škoda, že to nezopakuje. Obchodník potřebuje lék své prokletí, vaše společnost potřebuje prodej 7 beden. Výborně, jak udělám bedny, to už mi nikdo neřekne. Marketingová kampaň. Tak, krásný. Máme teda jednu tuhle tu. Jasně, my v podstatě měníme letá... Jasně, za to. A můžeme tak stavit víc palet. A dobrá. A tady nic ale není, jako, že bychom tady jako, to vymyslíme asi příště. Budeme se popovídat ještě s paní Půvabnou, když už jsme tady. Teda, počkej, jestli tam vůbec, ona tam nebude, ona tady jenom tenhle den, že jo. Ty jsi tady. Jo, jasně, s tvým manželem, to víš, jo. Co ona prodává? Ona prodává recepty, no nekecej. Koláče, OK. Použít. Bobulový koláč a hroznový koláč. Počkej, kde to je, tady to je. 80 a 35, hroznový 80 a bobulový 35. Ty vole, jsem neviděl vůbec. Tak a sladké pečení. Ještě tohle si koupíme. Tam to už je moc drahý. Palačinky! Oh, croissant? Muffin? Ty, počkej, tam ta zašla, já jsem si s ní chtěl pokecat. Pojď sem, bábo, kde seš? Co s tímhle? Grr, smůla, dneska ne. Nejsem v dobré náladě, jdi pryč. OK. Čuk, čuk, číčo, ne? No tak ta odešla, s tou jsem si chtěl právě promluvit. Dobrá, no tak nic. Do příště vymyslíme, jak obchodovat tady s Joudou. Počkej, tady bedna nějaká. Ne, nic, okej. Okay. Tak nic. To bude určitě nějaká blbost. A budeme prodávat, zbohatneme, budeme super, mega, extra bohatý. Koupíme si tady všechny. Co příště můžeme udělat, je zajít za astrologem, dát mu tu kyselinu na ten denní, takže tím se trošku posuneme. Obchodníkem se posuneme, to prokletí, já jsem úplně zapomněl, co to on vlastně chce tam za tu věc. Razítko, no to potřebujeme, já vím, že to mohl nějak, nebo že říkali za začátku, že to může had dodat, ale úplně si nejsem jistý, a nebo ho koupit za 50, za kolik? Stříbrňáků a... Inquisitora, no. Leda začít trošku s Inquisitorem si tady hrát. Ten Necronomicon sakra získám kde? No, hada do toho pláca teďka nebudeme. Bude stačit takhle, jak to je. No, ale pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Erik Graveyard Keeper, my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.